Dobrý den, dámy a pánové, vítejte u sedmého a tedy předposledního dílu seriálu Perly Palkovského archivu 3. Opět jsme tu měli skladbu jistě všem dobře známou, a to dokonce tu, kterou jsem tuto celou seriálovou tradici otvíral. Tentokrát ovšem v klavírním provedení. Každopádně, chtěl bych vám ještě připomenout, že kvůli nedostatku dílu v tomto seriálu jsem byl nucen trochu upravit standardní vycházející harmonogram a ten následující, poslední díl, nevíte tradičně 10. ale až 15. června. Toto je tedy dnešnímu dílu všechno, já vám děkuji za pozornost a budu se těšit na viděnou u dalšího videa.